Kralupském domě dětí a mládeže proběhlo vyhodnocení soutěže o nejkrásnější vánoční ozdobu. Návštěvníci výstavy, pokud využili té možnosti, se mohli podílet na vyhodnocení soutěžních ozdob, které byly vyrobeny z různých materiálů, často originálními technikami. Tahle přehlídka ručních dekorací je vždy kouzelná tím, jak srší novými nápady, dovednostmi svých autorů i osobitým vkusem. Tentokrát organizátorky soutěže obdržely 80 ozdob, hodnotilo je 368 hlasů. Neplatí tu, že musí zvítězit jen nějaká originální novinka. Mnohdy má větší šanci jednoduchá ozdoba vyrobená nějakou klasickou známou technikou. Letos si největší přízeň návštěvníků výstavy získala ozdoba, na jejíž výrobě se podíleli žáci 8. ročníku základní školy praktické. Tato škola společně s družinou základní školy generála Klapálka patří mezi pravidelné přispěvatele do soutěží Domu dětí a mládeže. Druhé místo za svou vánoční ozdobičku získala Simona Prokšová. Cena za třetí místo pak putovala Kateřině Liškové ze základní školy praktické. Zvláštní ocenění získala ozdoba paní Radky Jarošové. Snad jsme vás tímto pohledem na krásné dekorace inspirovali. Zanedlouho už budete moci vymýšlet, jak nejlépe nazdobit velikonoční vajíčko do další soutěže plánované Domem dětí a mládeže.